Ahoj, vítám vás u dalšího dílu na hru Deus Ex Mankind Divided. Tak, my jsme na konci minulého dílu skončili zde, takže někde v Praze jsme v nějakém bytě. Vypadá teda zajímavě. Dost zajímavě, upřímně jsem si nevšiml ani tak vysokého to, nebo nevšiml jsem si toho stropu, který je tak vysoký. Ačkoliv mě trošičku nezneklidňuje tady ten vršek, protože jak můžete vidět, tak vlastně tady není zeď, to je jakoby skrz, což bývá většinou na záchodech, ale nedovedu si to představit úplně v místnosti, ve které máme být tak nějak ubytovaní. Ale dobře, budíš. Tak, s Jensenem jsme tady potom grab. Dobrý, mám kitku. Super. Tu si dám třeba sem, tady si mi líbí víc. Výborný. A jsme skončili tady. A já teda se podívám, co tady máme všechno, co tady můžeme způsobit. Každopádně nám furt blbnou ty augmentace, takže tohle bychom asi měli nějakým způsobem opravit. Tady se někdo hrabal v počítači, tak vypadá, jaká ta základní deska. Základní deska. Vypadá to i s procesorem, že tam má nějaký chladič nebo co. Ale to úplně asi nebude ono. Co tady máme? Hydraulická mikropumpa, beru. Nevím, k čemu to je dobrý, ale vždycky se hodí taková hydraulická mikropumpa. Co je tohle? Radio. Dobře, to mě nezajímá. Co je tohle? Crafting parts, výborně. Ještě to je něco? Nějaký procesor chip, nějaký kraftící materiály a tak dále. Crafting. Ukažte mi crafting, pěkně prosím. Jak to tady funguje. Weapon customization, blablabla. Jasně. Tak, to ukáž, akorát kde to máme. Multitool, takže my tady budeme sbírat nějaký kraftící části, předpokládám z toho, pak budeme moct kraftit nějaké samozřejmě další věci. Jako je tady ten biocel, který nám dodává, a teďka bych kecal, tohle přidává. Jo, to přidává vlastně ty, do těch augmentací, třeba to vidění skrz ty zdi a tak podobně. A nějaký ty zbraně a samozřejmě mina, ta nesmí chybět. Tak, nějaká ta historie a jo. Tak, co máme tady? Dressru, náboje samozřejmě. Kdo by tam čekal oblečení samozřejmě, pokud jdete do šatní skříně, vždycky tam musíte mít náboje. Jo, moment, min... To je cool. Play it. Adam, it's David. I know it's been a while, but after what happened in Prague yesterday... Look, son, whatever reasons you had for not getting in touch these last 2 years, well, life's too short. I'm leaving for London soon, but you can call. You saved his VidCall number? Yes, Adam. Just activate your TV system. Okay, takže nám zavolal... Počkat moment. Vlastně nám, pokud si pamatuju dobře to jeho jméno, tak to nám vyvolal ten bývalý zaměstnavatel, který nám zaměstnával. Jestli teda možná nás zaměstnává furt, to bych kecal. To bych teďka úplně lhal, ale to vám asi neřeknu, tady máme sprchu. Já se můžu osprchovat. Oh, moment, to je, jsou možná záběry, které bych neměl úplně umístěvat na YouTube. Doufám, že ty jeho části augmentované jsou vodě odolný. Taková horká sprcha, ta nikdy neuškodí samozřejmě. Když se tak na to dívám, tak Adams ani nemusí tolik potit v podpaží, to jak vypadá. Tak, to byla chvilka zamyšlení. Já jsem do toho teda nepodal úplně takový jako vhodný komentář, ale dobře. Co tu máme? Sušičku, to se vždycky hodí, a pračku, tak zapadám obojí, maximální využití energie. To je krásný. Tak, noviny. Klikající noviny? Ne, tak to není jak internetová stránka, tak to nic. Tak, tohle si vezmu, to je vždycky dobrý. Jo, moment, já se zase musím vzpomenout, jo, pod večkem to bylo, super. Tímhle zapnu tady ty augmentace a X-ko? X-ko nedělá. Moment.
Jo, to bylo pod Bčkem. Dobrý, já si to musím jenom zapamatovat, ono přece jenom. Jo, dobrá, tak jdeme dál. Takže já jsem, jak jsem si původně myslel, že máme jenom ten malý pokoj, což tak chvilku vypadalo, tak samozřejmě máme celý takhle krásně velký byt, takže to potom dává smysl, že je to tady tak nějak otevřenější. Ačkoliv se mi fakt líbí, jak je to dělaný všechno jakoby v tom starém stylu, vidíme tady ty trámy, vidíme tady vlastně takový doupátkový, řekl, jako upřímně mě by se to hodně líbilo, tady něco takového by se mě fakt líbilo jako na bydlení. Tak co to máme, credit card. Tak, my si zapneme televizi, tady zapneme nějaký intercom. Jo, to nemůžu přesunout ledničku. Rádio nechcem zapínat úplně. Rukovarná konvice. Nebo spíš rychovarná, co tu mám dál. Nějaký další kraftící materiály. Alkohol se vždycky hodí, bez alkoholu ani ránu, já předpokládám, že to nám pak pomůže nějak skrz to healování, že to bude moc nějak využít na tady tohle sto. Tak, tady máme notebook. A e-book. Proč to pípalo, jak kdyby to mělo vybouchnout? Moment, jo, tady je remote control. Jo, serif, přesně tak. Serif. I heard about the bombing in Prague. It's all over the news. Did anyone you know get hurt? You know me. I tend to keep to myself. I'm surprised you even know I'm here. Interpol called me when you applied for the job. Part of their extensive background checks. I gave you a glowing recommendation. Thanks. What do you want? What do I want? Jeez, Adam. I know I did some questionable things in the past, but... A lot's happened in the last 2 years to both of us. Nice to be here. That's true. From the one I got made of panic. Já si upřímně samozřejmě nepamatuju přesně, co se stalo v minulých dílech nebo v minulém díle respektive. That's true. For what it's worth, I'm glad you made it out of Panchaya. Thank you. It wasn't easy, as I'm sure you know. It was a death's door by the time the rescue crews pulled me out of the wreckage, and while the doctors were stitching me back together, my company fell apart. Wasn't there anything I could do to stop it, not from a hospital bed. I heard Tai Young Medical bought everything up. They're the only biotech corporation that could, after the incident. Our patents, our tech, everything. Oh well, sometimes one dream has to die so another can rise from its ashes. To je pravda. You heard anything from Megan? After all we went through, I thought she'd stand by me. Still, you know, she always wanted to be at the cutting edge. She didn't see a future for herself in Detroit, so she went to VersaLife. She moved to Hong Kong? San Francisco. They've got an offshore research facility there named Rocaseca Beach. I'm sure you've seen it in the news. California, huh? I wonder if she's told her mother. You want my advice, son? Write her out of your life. Because I'm damn sure she's written us out of hers. You talked to Pritchard lately? Frank! Out of all of us, I think he's the one who's changed the least. He'd probably tell you there wasn't anything about him that needed changing. I'm sure he would. But when the world transforms itself the way ours has, people need to adapt or get left behind. Frank's freelance now, but he's still in computer security, still in Detroit. I don't know if he'll ever leave. Your message said you were going to London. Casual trip, or is this tied to the new dream? I'm meeting with the Santo Group, Nathaniel Brown and his investors. Santo? They built the Udalek complex, the Og Ghetto, here in Prague. Why are you meeting with them? Brown's got big plans. He wants to focus on real solutions, ideas that look to the future. You've heard of the Safe Harbor Initiative? I've heard of Rabia, the walled city he and his company are building in the desert for Augs. Rabia's just a part of it. We're talking about self-sustaining, energy-efficient arcologies that can be replicated anywhere on Earth. Cities built by the augmented, for the augmented. Where the dream of self-controlled human evolution lives on.
may not seem like it right now, son, but one day, people will move on from the incident. And when that happens, we'll be ready for it. I'm glad we caught up, Adam. I've always tried to look out for you, you know. That bombing yesterday. You didn't call to talk about the bombing. Just ask. It's nothing, really. I just need a signature so I can finish filing the bankruptcy paperwork. You need my signature? Yeah, apparently there was some kind of bureaucratic mix-up caused by you being declared legally dead for a year. The apartment in Detroit was leased in your name, even though we paid for it. Fine. Send me the paperwork. Thanks, Adam. I appreciate it, really. Goodbye, Seraph. Tak, tohle byla dost zajímavá konverzace. Tak, my se to posuneme dál. No, Adam se bavil se Sarivem trošičku o minulosti, co se stalo samozřejmě s tím, že se prostě lidi musel posunout dál. Úplně samozřejmě to evidentně minulosti nedopadlo dobře, protože jo. Tak, co máme dále? Prvé argumentování prostě jsou teďka tak nějak nenávidění, no. A já teda tady asi už nemám nic, každopádně Adam je vyslečený, je bez trička, takže já předpokládám, že by si měl možná najít nějaké oblečení, jestli tady vůbec je. A jestli ho teda vůbec potřebuju, jako možná ho vůbec ani nepotřebuju. Jo, Adam se oblíkne sám, chápu. Miller, it's Jensen. It's good to finally hear from you, agent. You doing okay? Sorry about the downtime. I'll get to the office as soon as I can, but my augs took a hit during the attack. I need to get them looked at. Of course. There's a lot of work ahead of us, Jensen. I'll see you when you get in. Tak, my se teďka musíme... Dr. Kohler, I need to pay you a visit. Jensen! Now's actually a really good time for me, like right now! Something wrong? There are some guys in my bookshop. Pissed off the valley gangster looking guys. So... Unless you want bloodshed the day after a terror attack. The front door isn't the most peaceful option. I got it. Tak. Civilisto. Pomůžete mi? Já se ztratila. Jestli mi nepomůžete, tak to prostě řekněte. Jestli mi nepomůžete, tak to prostě řekněte. Dobře. Adam evidentně česky neumí, takže ti asi nepomůžu, volka. Tak, tohle je zamčený. Prej se ztratila. No, vy jste to slyšeli. Sorry, I cannot help. I never should have signed a 3-year lease on my apartment. Dobrý, a to je argumentovaná dokonce. A umí anglicky. Možná bychom se divili, kolik lidí tady bude mluvit anglicky. Jasně. Tady ta slečna právě prošla tím pánem. vidíte jeho obličej a potom se podívejte na ten její. Já nevím, co se tady úplně děje. No, prosím tě, já ti dám teroristu. Tak my se tam měli pořešit nějak tu ty argumentace, protože samozřejmě furt blbnou. Máme stále dostat dolů. Mluvili jsme s nějakým Václavem, který teda tak nějak mluvil o tom, že bychom se tam měli dostat. Něco jako jo. Co ty tady ležíš? Určitě. Kultista, to je vždycky dobrá. To je vždycky dobrá věc. Já to si zase ty. Tak, pryč od kultistů, kam to tohle vede? Moment, jak velká mapa tady je? Schody. Překážka. Dobrý, tak jdeme dál. Tady asi se mě... Bude loading? 3-2 na teď? Nebude, výborně, to skoro vypadalo, jo? A policajti, dobrý den. Ale prosím tě. Tak, kam my se máme vydat? Takže mapa je docela velká, to musím říct. To je... Tady si můžeme dělat fotky.
A my se musíme dostat sem. On ten Václav, se kterým jsme mluvili, tak mluvil co si o gangu, že vlastně, že s ním má nějak kontaktu. Každopádně my se s ním za ním se musíme dostat, takže uvidíme, co vám řekne dál. Tak, co tu máme dál? To můžu. Co pak se děje? Ale. Ale tady je možná nějaká možnost se dostat na střechu, to vypadá. Tady to, tady někoho zatýkaj. Jak si to natáčí, to je dobrý. Tak, nějaký super moderní vozidla, pomáhá chránit. Tak určitě, tak. Čapková kašna. Moment, já tady ale... Tudy má neprodu, ale musím se projít tudy a potom doprava, jasně. Tady někdo padá. Tady někdo... Jo, to skoro vypadá. Jo, fakt jo. Brz tam je na skle. Teď se mi sekla hra, proč se mi sekla hra? Jo. Mně spadla hra. pravděpodobně teďka vidíte jenom zvuk. Jasně, vidíte jenom zvuk, jasně, nevidíte vlastně nic teďka. Takže slyšíte jenom zvuk, asi tak. Jo, mě spadl kompletně, jako úplně hra mě spadla, takže dneska to uděláme trošku kratší, já asi budu muset teda dojít od posledního autosevu tam, kde jsme skončili. Nevím, co se úplně stalo. Každopádně my si teda dojdeme k Václavovi příště, dneska jsme teda nikam moc nedošli, ale já myslím si, že pro dnešek by to mohlo stačit. Takže jo, já doufám, že se vám tohle díl líbil, pokud ano, můžete to udělat like, případně koment. A my se uvidíme u dalšího videa, zatím si mějte a čau.